Dnes si, milé děti, povíme něco o hře, která je lepší než Raptor. No samozřejmě můžete navrhnout, že je to skoro každá, ale pro mě je to Tyrian 2000. O co jde? Klasický shooter, vidíte to z vrchu, lítáte ve vesmíru, likvidujete potvory, co se vás snaží zabít. Žádná velká, hluboká myšlenka zatím není. Ovšem, co se mi na téhle hře líbí, je něco jako má Raptor, akorát trošičku líp prdovedený, což je režim kampaně. Takže lítáte po různých světech, nakupujete si fičurky na svoji lodičku, vylepšujete zbraně a střílíte nepřátele. Úžasné. Z nepřátel padají penízky, za ně máte body, abyste si pak koupili lepší zbraně a mohli zabít silnější nepřátele, jako například bosáky. Ale nutno říci, že tady bosáci nejsou tak obtížní jako třeba v Raptorovi. Jen se dívejte, jak se snaží. No samozřejmě je to první bosák, takže nemůžeme očekávat buví nějakou kvalitku, ale přece jenom by to sneslo trošku těžšího nepřítele, aspoň v prvním kole. Dále se odemykají další typy lodí a nové prostředí, které je občas opravdu... Něco jako kdyby to uteklo z vetřelce. No, že se to nelíbí. Ale co se týká grafiky a rozmanitosti prostředí, tahle hra je docela výjimečná. Podíváte se na poušť, do podzemí, do dolů, nějakých robotických úrovní, dokonce organických. Zkrátka, co se týká designu, velice pěkné. A když už jsme u designu, nemůžu nezmínit hudbu, která je naprosto perfektní. Jak už jste možná viděli na začátku, hra nám nabízí několik módů. Jednak obyčejnou arkádu, kde si nic nekupujete, ale jenom vylepšujete lodičku z toho, co vám vypadne z nepřátel. Potom režim pro dva hráče, přičemž každý ovládá jednu loď, každá má jinou funkci, což je geniální. A potom samozřejmě tady tohle, co vidíte. Střílení nepřátel za peníze a postupování v příběhu, který mimochodem není vůbec špatný. Ovšem, co se mi na hře zase nelíbí. Jakmile podíváte se na dvě spodní videa, získáte laser. Víceméně už jenom strejfujete, zametáte a nemusíte vůbec nic dělat. Stačí se jenom občas vyhnout projektilům. Další veselou věcí jsou různá komba, které lodě můžou provádět. A ta komba se spouští u příkladu pohybem lodě, jako myší a tak. Někde to na internetu napsané, já jsem si nikdy nezapamatoval, ale jedná se třeba o doplnění štítu, o posetí obrazovky minami a podobně. Dále, co vám z nepřátel občas vypadne, jsou různé veselé upgradey, které se nedají koupit a jedná se buď o odpuzovač střel, nějakou bouři nebo co to sakra je, a podobné věci, které mají strpčit život nepřátelům. Po případě ho vám vylepšit. Abych samozřejmě jenom nechválil, tak se mi zdá, hraje občas, jak můžete vidět, hodně nonsenzová. Tohle je ku příkladu jeden bosák, jak vidíte, je to nos s očima a s líčkama. Což jako nechápu, na čem ujížděli, ale jestli kouřili to samý jako tvůrci Doom komiksu, tak to by možná vysvětlovalo. Potvara odolná. Nicméně nevadí. Tenhle boj se táhne ještě chviličku, já ho nebudu glosovat. Ah, už se něco děje. Fuj, na mě hází kemry. tady máš. Plazmová bouře. Velice zábavná věc, která zlikviduje všecko, co vám stojí v cestě. A právě ta dělá z bosáku opravdu vaše děvky. Stačí to na ně jedno hodit a je klídek. Ovšem, tenhle má jakousi divnou strategii. A využívá toho, co z téhle hře se děje docela často, že nepřátelé se objeví i za vámi. Aspoň je ta hra o něco těžší. Takže závěrem, doporučuji, zahrajte si, je to free a je to sakra zábavný.